Tak hezký den, já vás vítám u posledního letošního dílu Pořadu pět otázek. Dneska to bude trochu odlehčené, nebudeme se rozčilovat nad politiky a podobně, ale popovídáme si o vánočních svátcích, které nás teď čekají. A moje první otázka, asi začneme u vás v dětství. Jaké vy jste měl Vánoce jako dítě? Vzpomínáte na ně rád? Které dítě nemá rádo Vánoce, Ježíška, tu nádhernou atmosféru očekávání a tu atmosféru, kdy si říká, že konečně toho Ježíška uvidí, anebo jaké dostanou děti dárky. Tak Jiříček Hromadu, ten nebyl vůbec jiný, jenom to u mě bylo už od narození jiné, v tom smyslu, že když mě byl půl rok, tak jsem bohužel onemocněl, dostal jsem tuberkulózu kostí a strávil jsem v léčebně v Košumberku prvních 5 let svého života. Takže ty první skutečné Vánoce, na které si i tak jako trochu vzpomínám, přišly až těsně před školou základní, před první třídou. V malém výstce na Boleboři, to jsou Krušné hory, a kde dědeček, babička, maminka a 2 její bratři bydleli, protože se přestěhovali do Sudet, v nádherném hrázděném sudeťáckém domě s velkou zahradou. A co hlavního, kolem samozřejmě vedla silnice, z kopce dolů. A já to říkám proto, že ty první Vánoce, které pro mě prostě byly zázrakem, byly první, tak tam jsem dostal pod stromeček sáňky a ještě týž večer jsme prostě šli se strejdou a sáňkovali jsme, protože na té vesnici už žádné auto neprojelo, byla zapadaná sněhem, jenom ta silnice byla trochu průjezdná. Tak si moc dobře pamatuju, jak svítily ty světla, jak bylo ticho, jak všude bylo takový to pokojný, krásný ticho, soustředění kolem štědrého večera. Tak to mám jako první takovou opravdu velkou vzpomínku na dětství a potom hlavně, a to asi má mnohý, tu nekonečnou lásku, vstřícnost, kterou ke mně měla maminka, celá ta rodina, protože jsem prostě 5 let byl v nemocnici, tak jsem byl hodně rozmazlovaný, protože oni mi to chtěli jako nahradit. No a taky si vzpomínám, že když jsem vlastně přijel z té nemocnice, tak druhý den mi ten můj strýc, který není o moc starší než já, postavil sněhuláka na dvoře a já jsem vykouk z okna. A opravdu, jako v té knížce Josefa Lady Mikeš, tak jsem křičel, maminko, někdo k nám jde, a zmrznul. Takže to jsou takový ty opravdu dětský chvíle naivní krásy a čistoty. Maminka mě dlouho nechala věřit v Ježíška. Vehementně jsem to potom ve škole v 1., 2. třídě proti všem dětem obhajoval. A to mi zůstalo až do dneška, tak dneska zase obhajují jiná práva, ale právo na Ježíška, to si nenechám nikdy vzít. A vzpomínáte na nějaké jedny konkrétní Vánoce, které byly ty nejlepší, nebo na nějaký dárek, který jste dostal, který vám v dobrém slova smyslu vyrazil dech? Tak samozřejmě, byly to Vánoce už ne na vesnici, ale ve městečku, kam jsme se přestěhovali, v Jirkově, kousek od Boleboře, kde jsme bydleli už v normálním bytě, ale zase pospolitě, a přijela tetička z Moravy a pamatuju se, že přivezla velký balík a všichni jsme byli zvědaví, protože už jsem věděl, že Ježíšek teda nenosí ty dárky, tak jsme byli zvědaví, co nám tetička přivezla. A ona
nepřivezla žádné věci, ale protože pracovala v cukrovaru na Moravě, tak přivezla plný balík cukr, kandlů, nejrůznějších výrobků z toho, z té cukrový řepy a takových těch. Takže to bylo opravdu takový jako trošku zázrak. Nicméně pro nás, pro celou rodinu, byly hlavní dárky soustředěný na knížky. My jsme byli taková čtenářská rodina. Dědeček byl na té vesnici knihovníkem, takže nejdřív přivezl knihy nové, ty jsme přečetli nejdřív my, pak se teprve odnesli do knihovny. A to nám zůstalo po celou dobu jeho života. A já opravdu mám rád knížky a ty mě přivedly vlastně k herectví, k poezii, k literatuře, k lásce, k tomu žánru. Takže jsme vždycky čekali, co bude nového. Protože řekněme si to upřímně, a já teď z toho nechci dělat teďka zbytečně nějaké trauma, peníze nebyly a ani nebylo co kupovat příliš. Ale co bylo, byla šikovnost lidí, byla pospolitost velká a potom vynalézavost. No, ale co ještě tehdejším období bylo, že přece jenom před těma Vánocema vycházely nějaké knížky, že si musel předem objednat půl roku, aby přišly, tak pak přišli. My jsme všichni byli zvědaví, co se podařilo Ježíškovi sehnat. No. Takže na ty nejkrásnější dárky samozřejmě tři mušketýři nebo, a to bylo pro mě důležitý pro ten další vývoj, začal vycházet kolem 68. roku Jaroslav Foglar a všechny ty jeho nádherné knížky, které tolik rozumějí dětem, tolik rozumějí klukovskému přátelství. Takže ty jsem zhltnul několikrát za sebou během vždycky těch jako Vánoc. A potom v tom dalším období to byl pro mě takový vysloveně kult a ten Foglar mě potom od toho přátelství klukovskýho přivedl ke klukovský lásce. Takže na to si vzpomínám asi nejraději. A nemůžu se nezeptat, když už jste potom přestal věřit na toho Ježíška, chodil jste někdy a hledal jste, kde má třeba maminka ty dárky uložený a bylo to u vás nebo ne? Nebo jste se vždycky nechal opravdu překvapit? Já už ve mně tenkrát dřímal ten herecký instinkt, talent, dramatičnosti a tak. Já jsem si to za žádnou cenu nechtěl nechat zkazit, jo. Prostě a navíc my jsme měli s maminkou tak krásný vztah, že já bych jí nechtěl kazit radost. Jako malej si pamatuju, jak jsem taky nosil dárky a teď kam je schovat, že jo. A tak zase jsem našel nějakou skříň, koupil jsem mamince mísu takovou nějakou hezkou na ovoce a tak jako ze skla. A no a tak jsem ho někam dal. A maminka zrovna druhý den uklízela a zrovna šla do toho prostoru a teď já jsem zíral a teď jsem viděl, až pak mi to teprve došlo, jak ona zápasila se sebou, ty tam něco vidí, co má jako udělat. A tak to tak jako vzal, jako že si toho nevšímá, že to je nějaká věc, jo. A tady ten balík a dala to s tomu strejdovi a on promáčkl ten papír a začal to vytvarovávat. Co to je? No já jsem ho tak strašně seřval, vytrhl jsem tu mísu, utekl jsem do pokoje a brečel, protože jsem si říkal, no teď už ví, co to je, když už to takhle zkazil, jo. Ale ne, to... Ty maminka je uměla ty dárky opravdu krásně poschovávat a my jsme samozřejmě neměli ty Mercedesy, ani ty motorky a ani nic, ale opravdu upřímně vůbec jsem na to nepomyslel. Ono tenkrát stačilo, když člověk dostal jednu věc, kterou měl málo kdo, protože se o to třeba nezajímal úplně a ta udělala velikou radost. Jo. Jenomže to nejdůležitější se odehrávalo v tom rituálu. Opravdu od rána do večera jsem nic nejet, jenom pil vodu. Protože jsem chtěl vidět zlaté prasátko. Viděl jste ho někdy? No, samozřejmě, maminka vždycky přišla a říká, tak pojďte, pojďte, že jsme k oknu. Tamhle je, tamhle. A já ho v té fantazii viděl. To prostě věřte nebo nevěřte, bylo tam a hotovo. Tak jsme byli všichni spokojení. Pak nastal ten rituál. Neuvěřitelně dobrý. Rybí polívky, kapří, že jo.
kdy se scháněly ty vnitřnosti a všechno a maminka ji dělala tak znamenitě a normálně bramborový salát, kapr, ovoce, zmrzlina, tak to bylo takový hrozně hezký, ale stejně už člověk pospíchal. Já jsem si to ani tak nevychutnal, tu štědrovečerní večeři, protože ten stromek a ty dárky a pak to přišlo, ale co byl rituál po celý můj život, dárky rozdával Jiříček. Oni si všichni sedli a já chodil a nosil jsem jak Ježíšek ty dárky, bylo to moc krásný. Ale samozřejmě život běžel dál a my jsme pak zůstali s maminkou sami. A nakonec si maminka těžce onemocněla, takže jednou se stalo, že musela i přes Štědrý den zůstat v nemocnici. Tak toho jsem se strašně moc bál. Jak to zvládnem, jak to bude. Nicméně vzal jsem dárky, sehnal jsem malinký stromeček, vzal jsem trochu těch ozdob a tak dál. A po pozdním odpolední jsem prostě k ní přijel, byla sama na pokoji ještě. A jak jsem vstoupil, tak jsem věděl, že to budou krásný Vánoce, protože samozřejmě ona měla tu radost dvojnásobnou. Tak jsem ozdobil ten stromeček, pustili jsme si koledy, dárky, všechno, začali jsme si vzpomínat na tyhle hezký doby, o kterých jsem mluvil, a odevřeli se dveře, vešla sestřička s vozejkem a přinesla oběma toho kapra s tím salátem a tak. A bylo to moc, moc sněžný, moc krásný. A vím, že jsme tenkrát měli k sobě asi nejblíž. A myslím, že naprostá většina všech našich gejů, lezeb, má k matkám velký vztah. A že většinou je to na nich, aby se postarali, když ti ostatní sourozenci mají vlastní rodiny. Takže ty rodiče, ta maminka obzvlášť, pak zůstávají v péči právě těch mužů a žen z naší minority, které se o ně postarají vždycky, myslím si, báječně. Tak to byly asi takový ty nejsentimentálnější vzpomínky. Já když vás tak poslouchám, tak asi berete Vánoce takové té tradiční hodnoty, uznáváte, jak vnímáte ten dnešní, ty dnešní Vánoce, svátky, ten schon, konzum, všechno? On svým způsobem byl tenkrát taky, ale nebyly peníze, nebyly ty obchodní domy zase zásobovaný, ale na druhou stranu, když se chtělo něco sehnat, tak se stálo příšerně dlouhý fronty. A opravdu lidi už zapomínají, já jenom díky tomu, že jsem studoval v Praze, tak jsem mohl postupně nashromáždit, tu jsem našel mandarinky, tu banán, tu něco, kokosový ořech, no to byl zázrak. To si teda pamatuju, když jsem ho přivezl, že jsme nevěděli, co s tím máme dělat. Jo? A cokoliv člověk přivezl z té Prahy, tak bylo na tom venkově opravdu nevídané. Jo? Takže lidi se snažili, anebo spíš si vyráběli věci. Že jo. A nebo potom v Tuzexu za ty bony, ale to měl málo kdo zase možnost vyměnit peníze ze zahraničí za bony. Dneska po revoluci to snad všechno se zbláznilo. Lidi zešíleli prostě. Já si myslím, že to je naprosto scestná filozofie myslet si, že lásku někomu sdělím tím, že ho zahrnu darama. Ne, on bude chtít za rok víc a pak ještě víc. A když to nedostane, tak ty mě nemiluješ. A je po lásce, je po vztazích a zůstávají ty věci, které časem stejně strouchnivějí, stejně se rozbíjí, stejně budou potřebovat nahradit novými. Tak já mám rád a velmi oceňuji, když někdo přijde a vidím, že vyrobil pro mě nějaký dáreček. A to může být opravdu maličkost, protože člověk v určitém věku už vlastně takzvaně všechno má. Jako co ještě budeme hromadit za věci. Ne, co nemá je právě vstřícnost a čas, který jeden druhému věnujeme. Když vidím každý rok, jak se navršují ty zisky obchodních domů,
jak každý z Čechů naříká, jak nemá peníze, jak říkáme, je krize, jak říkáme, já nemám na bydlení, já nemám na otop, já nemám. A pak se jde a utratí se strašný peníze. Tak si říkám, pro Boha, proč? A potom dokonce to dochází ještě tak daleko, že lidé si chodí půjčovat. Oni se zadluží na celý rok jenom proto, aby prostě nakoupili nějakou horu věcí. Ale to nejdůležitější pod ten stromeček nepřinesou. To znamená tu lásku. No, tak to asi na té době není dobré, ale věřím, že ne všichni to takhle řeší, ty Vánoce. A tak i já se prostě vždycky těším na Vánoce v nějakém rodinném kruhu. A když ráno po štědrým dnu otevřu ledničku u té tety, kam jezdím teď, a je tam ta kapří polívka, tak mě chutná nejvíc. Protože to je prostě ten okamžik, který mě vyvolá všechny vzpomínky, všechnu tu radost z minula. Takže já bych přál opravdu lidem, aby se zpamatovali a aby pod stromečkem ležela jejich vstřícná srdce a ne věci. Takovou trošku stinnou stránkou Vánoc může být i samota, protože spousta lidí může zůstat na ten štědrý den sama. Zůstal jste třeba i někdy vy sám na štědrý den, nebo jste vždycky s někým byl? Protože zvláště třeba u gejů ta samota asi hrozí víc, protože nemají rodinu, podobně. Ano, fenomén samoty právě v gej a lesbické minoritě je velký. Nejenom o Vánocích, ale tam si to člověk asi nejsilněji uvědomuje. A každý ho řeší jinak. Nicméně právě u těch Vánocích se zveličuje ten stesk, pocit lítosti, že nikoho nemám. A já jsem hrozně moc rád, že mnozí pomáhají druhým, jak to řešit. A hodně si vážím těch, kteří třeba o Vánocích, třeba nějaký gay klub udělá štědrovečerní večeři pro ty starší osamělé. Já si hodně vážím samozřejmě těch ostatních, nejde jenom o nás, o geje, ale vůbec o osamělé starší lidi, kteří se o mě postarají. Dlouho ve mně klíčí myšlenka, ale zatím nebylo dostatek energie, času a i peněz, prostě vytvořit v České republice domov důchodců pro geje. Myslím si, že někteří, kteří prostě žijí o samotě, potřebují lékařskou péči a hlavně potřebují dennodenní styk s přáteli, s humorem, s nějakým vystoupením a s něčím, co je uvede do života znovu zpátky, aktivního života, že to je hrozně důležité, protože řekněme si upřímně, my jsme lidi, kteří mají rádi společnost, rádi se baví, rádi si povídají, rádi jsou středem pozornosti. A tak ta samota je pro nás asi největším trestem a každý se jí dost bojí, pokud se to nepodaří v první polovině života najít si přítele, najít si někoho, ale i ten může odejít, že? Takže fenomén samoty já znám osobně velmi intenzivně. To je záležitost, se kterou člověk opravdu se naučí žít, ale nikdy ji nevítám a snažím se teda s ní něco udělat. Pro mě asi takový nejtěžší okamžik byl, když mě před 5 lety odešla maminka a teď jsem vážně nevěděl, co dělat, protože k příbuzným se mi na štědrý den nechtělo, abych jim neskazil Vánoce nějakou emocí, ale samotnému se mi taky nechtělo být. A tak jsem se rozhodl to tenkrát vyřešit tak, že jsem odjel do Betléma. Opravdovského Betléma, do Izraele, do Palestíny. A tam jsem zažil jeden z nejkrásnějších Vánoc. Protože jsem byl ve společenství, oni si říkali poutníci, takové ekumenické společenství věřících z celé republiky, asi 20 lidí. Velmi skromní a zajímaví lidé, kteří prostě se sešli v tom Betlémě, aby Ježíška přímo přivítali tam,
Takže jsem byl na místě zrození, byl jsem na půlnoční mši v kostele, který je postaven nad tou jeskynkou, kde údajně se Ježíšek narodil. A pak jsme projeli celý Izrael po stopách Ježíše. Takže já jsem si opravdu jakoby duchovně velmi, velmi odpočinul a necítil jsem se být ani hodinu o samotě. S maminkou jsme komunikovali samozřejmě velice přes všechny ty symbolické nádherné události a to, co jsme potkávali na každém kroku. No a rád ještě taky vždycky připomínám, když na to přijde řeč, že jsme byli v Jeruzalémě u zdinářku. No tak co myslíte, že jsem tam napsal? Vzkaz tomu nejvyššímu, aby už nám konečně pomohl prosadit registrované partnerství. Maminku jsem poprosil, aby to dodala na patřičná místa. No a ono to opravdu prošlo. Takže já teďka věřím téhle poště ve Zdinářku a doufám, že to je jasný důkaz toho, že ta vyšší moc existuje a že jenom naše důvěra a trpělivost dokáže posunout věci dopředu. Takže to je ta samota, zažil jsem ji párkrát ještě, vzpomínám velice třeba na štědrý večer, který jsem prožil na vojně, protože se mi těsně před Vánoci stalo něco s nohou, natekla, dali mi do sádry a já nemohl domů. Já jsem byl na ošetřovně jako zdravoťák, takže jsem na té ošetřovně opravdu zůstal sám v posteli. No ale kolem poledne, odpoledne tedy, najednou se otevřely dveře pokoje, vyšlo asi 10-15 kamarádů, vojáků, kteří tam taky museli zůstat. Taky jsme stromeček a teď se tam zpívalo, popíjelo, přinesli všichni, co z toho, co z domova měli, takhle se to rozložilo po celém pokoji. A já jsem dostal takový krásný dárek. Já jsem byl v Lešanech, to je tady na Sázavě, a tak mi darovali kluci lešanské jesličky. To je lešanské jesličky, je známé dílo Františka Hrubína, taková delší báseň. A teď ty obyčejní kluci vojáci, kteří možná slyšeli poezii poprvé v životě někteří pořádně, tak si sedli kolem mě a já jsem jim hodinu četl tady ten rozsáhlý, to rozsáhlé dílo, který je něžné, krásné o Vánocích, jo. A viděl jsem, že mnozí měli slzy ve očích a vzpomínali na ty rodiny. A to byl jeden z nejkrásnějších okamžiků, který jsem takhle o samotě zažil. No, já bych nikomu nepřál, aby tu samotu musel prožívat, tak jako já. Ale na druhou stranu jsem dospěl k tomu, že i to člověku v životě pomáhá tou zkušeností to překonat, protože co my víme, co nás vůbec v životě čeká. A tohle nás vyzbrojuje trpělivostí, pokorou a ta je v dnešním bláznivým světě strašně důležitá. Tak už jenom pár dní nám zbývá do konce toho roku 2009. Jaký byl podle vás pro gay minoritu a co byste přál gay minoritě do toho nového roku 2010? Byl těžký tenhle rok, si myslím. Těžký, protože vedle obyčejných lidí tu máme ještě politickou elitu, která se zbláznila totálně. A vytvořila velký zmatek v České republice, destabilizovala poměrně dobrý postupný vývoj a dost znehodnotila to všechno dobré, co se předtím podařilo, což se jasně odrazilo v analýze a v hodnocení 20 let od revoluce, které jsme si prožili. Já myslím, že kdyby nedošlo k tomuto roku a těmto nezodpovědným krokům politiků, tak že bychom těch 20 let hodnotili daleko pozitivněji. Ale právě tenhle rok v těch lidech vytvořil skepsi, beznaděj, nevíru v politiky a takže
jsme si prožili nelehké časy, hlavně pro mnohé lidi časy, které jim nedávají žádnou perspektivu, žádnou budoucnost. Přestali věřit a už se zase uchýlují, tak jak to bylo za totality, jako se shromažďují v bytech, jenom do malých celků, do rodin a přestávají být pospolití a přestávají se účastnit na té občanské společnosti, která dává možnost podílet se na té politice, změnit ty politické nešvary, to politické negativní klima, které nám nedělá čest po celé Evropě, celém světě. Tak já bych si moc přál, aby se tohle v příštím roce opravdu změnilo. A to se změní jenom tím, že si o tom nebudem povídat u piva v hospodě, že si o tom nebudem povídat mezi sebou, ale že opravdu se pokusíme jít příští rok k volbám a volit tak, aby ta změna nastala. Aby ty velké strany, které zkrachovaly ve svých slibech, ve svých skutcích tento rok, které jasně ukázaly, kam směřují, že to jsou jenom lobbystické skupiny, které myslí na svůj vlastní prospěch, aby oni přežili nějakou dobu, kdy jsou v politice, nahrabali si, zmizeli a po nás potopa, vy se tady třeba zblázněte. Tak to ne. A tak já bych chtěl moc popřát tedy právě jednak našim voličům, ale vůbec téhle zemi, aby se politika změnila tím, že přijdou nové strany, nové programy. I když oni nemusí být tak úplně nové, ale nové v tom duchu, jakým způsobem se budou prosazovat. S tím, že musíme počítat, že se musí šetřit, nedá se nic dělat na všech stranách a musí se dělat realistická ekonomická politika. S tím, že budeme stále myslet na ty sociálně vyloučené, na ty slabší občany a musíme tu solidaritu s nimi vytvářet. A na druhou stranu, aby ty nacistické, xenofobní, ty skupiny, které chtějí zvrátit násilím ten vývoj, aby neměly šanci. Já vidím velkou perspektivu a možnost právě ve straně zelených a proto se těším příští rok, že opět se pokusíme prospět straně zelených, že mi v tom gay minorita, gay a lesbická minorita pomůže, protože nejde jenom o náš zájem, ale o zájem celé země. Ale strana zelených je zárukou, že tady je perspektivní program, že tady je lidský, humánní program a že tady je program speciálně pro gay a lesbickou minoritu, protože strana zelených s náma spolupracuje už dlouho. Takže to si přejme, aby nahradilo tenhle ten poměrně neúspěšný a velmi těžký rok, na který nezapomínejme, nepřeceňujme tu negativní sílu, ale v každém případě se z ní poučme. A pojďme to zase znovu zkusit. Já myslím, že to stojí za to. A co byste ještě popřál našim divákům do toho nového roku 2010? Ano, tak pochopitelně gay a lesbická minorita mě leží nejvíc na srdci. Myslím, že to je společenství nesmírně zajímavých, krásných lidí a že jenom životní okolnosti občas dovedou z člověka udělat ne zrovna toho, jak si ho nejlépe představujeme, ale já myslím, že ta minorita, naše minorita v České republice má skvělé klima k tomu, aby se realizovala, aby nebyla nervózní, aby nebyla zbabělá. A moc bych jí přál, aby následovala majoritu, která se k nám opravdu chová stále lépe a lépe. A aby ta minorita zvedla tu hlavu co nejvýš, aby všechna děvčata a kluci, muži a ženy, aby se neobávali, když se setkají s nějakou xenofobií, s homofobií, s nějakým atakem, aby se neobávali už bránit se a prosadit si naše práva.
ta tu jsou, ale málo kdo je využívá, tak tu hrdost, tu sílu, to všechno, co pomůže celku, protože je statečný jedinec, tak to já bych moc přál do příštího roku. A to ostatní už přijde samo, protože láska je jenom jedna a láska je opravdu to jediné, co má na světě nekonečný význam. Tak, ale já jsem si schoval jeden dáreček taky, pod stromeček a do příštího roku. A je to moje nejoblíbenější básnička, jsou to verše a ty verše jsou 500 let staré. Napsal je Michelangelo Buonarroti, napsal je své celoživotní lásce Tomasu Cavalierimu a málo kdo je zná a málo kdo ví, že Michelangelo byl tak zamilovaný, že psal své lásce, svému milenci krásné verše. Takže vám všem dárek ode mě pod stromeček. Ty víš, že vím, že víš, můj drahý pane, že toužím k tobě a chci být ti blíž. A víš, že vím, že víš, že jsem vždy týž. Proč tedy váhat s řečí přisetkané? Nelželi naděj, kterou si mi dal, nelželi touha, která mě teď mámí, ať spadne zeď, jež stojí mezi námi. Vždyť skrytý žal je dvojnásobný žal. Ach, nehněvej se, milují-li v tobě jen to, co ty máš nejraději v sobě. Duch hledá ducha, což pak je to div. To, po čem práhnu, co čtu ve tvé tváři, to pochopit se sotva lidem zdaří. Kdo to chce poznat, musí zemřít dřív. Hezké Vánoce a dobrý nový rok. Tak já myslím, že to bylo nádherné zakončení toho posledního dílu. Já bych vám taky za celou redakci určitě rád popřál všechno nejlepší do toho nového roku. Hlavně zdraví a doufám, že se po novém roce zase všichni uvidíme. Ano, děkuji vám. Hezké Vánoce.